Tak, přátelé, tentokrát to budou dvakrát challenge. Dvakrát celkem jednoduchý a dvakrát pěkný psycho. První je teda tohleto kolo. A tohle je naštěstí rozjezd bude jednoduchý zkrátka. Stačí se jenom promyslet, co a jak, kam. Takhle, asi bych to viděla, pojďte k nám. Ještě peníze máme, takže to zužitkuju. Tak, tak na vás. A pojďte si proto. Tady u toho kola jsem se fakt nezapotila, nicméně u toho dalšího. U toho stejného, ale u toho druhého challenge. To byl tam masakr, to jsem si myslela, že se normálně už nedám, nebo co. Tam je totiž velký problém v tom, že nejsou žádný peníze, ale k tomu se dostaneme. Teď se koukneme na tohleto kolo, tady prakticky není moc co nějak řešit. Díky tomu, že tady mám tu elektriku, tak už je vystaráno prakticky. Žádné zruše se konat nebude, vám vyspoileruju. Si postavíme ještě jednu věžičku, ale bude to tam tak jako jenom, že kdyby na ní došlo, že bychom si ještě postavili kořeny, což spíš postavím tam nahoře. Ani tím, že běhají jenom ty krysy, který prdle zadrží, tak je to opravdu jednoduchý. Tyhle ty krysodlaci jako vydrží o něco díl, ale jako zase taky to není nic, co by se nedalo zvládnout. A až tady udělám ty kořeny, tak už se vůbec nebude čeho obávat. Jestli je vůbec budu dělat, jestli nebude výhodnější udělat, aby to mělo víc zásahu, nebo jako to vzalo víc těch... No, jak bych to řekl? Si u toho zazývám ještě. A za chvilku se budu potit, takže se teď si budu zívat do dle chuti. Tak, pohoda. 38 nebo kolik bych tam byla, to je jedno. Já se tady takhle postavím stranou a budu je pěkně odstřelovat cestou. Pěkně všichni na hromádku, možná, že to nebude ani potřeba, nebo to tam hodíme to tam. Ať se to s tím nějak nezrušujem, tak. Myslím, že víc věží už opravdu nebude třeba. Nezbytečná práce. Tady nám sice něco leze, ale to asi nebudeme všímat. No, ta elektrika to tady pořeší všechno.
Máme pěkně kořeny do toho a je to. Parádička, když ty kořeny došáhnou tamhle až na druhou stranu za zatáčku, ty jo. Tak, kořen je plný, naplníme tady ještě elektriku. Pojďte, pojďte. Postavíme si kouzelníčky pro radost, jen tak. Jak si vždycky tak rysa naježdí, když jí to trefí. Ty, by chtělo normálně krysaře tady nějakého. Rád, pojďte. No, no, to je nádhera, jak to všechno padlo. Takový nepoměr vůči tomu druhému challenge, že je. Tady se to udělá divné samo. To jsou poslední zbytky, na ještě něco běží. Máme teda teleport, no, ať je. Ať si tady někdo hraje, aspoň. Jestli pak se vůbec teleport pod... Jo, jednou, jo, jo. Jednou jsme si zateleportovali, OK. To bychom měli heroik. No a teď si teda dáme ten Iron, a to je teda masakr, masakrózní. To kolo jsem zkoušela, snad já nevím, to jsem snad ani ne, no to jsem nepočítala, to si pamatuju, že jsem to nepočítala. Asi 15krát možná, než se to konečně, než teda jsem zjistila, jak vůbec, já jsem tak strašně málo peněz máte na začátku, jo, a mě vždycky zničilo to, že mi prostě ty vlci, ty pitomí vlci mě tady vždycky prostě proběhly, jak jich bylo tolika. Já jsem je neměla jak zastavit, můžete stavit jenom kouzelníky a jenom ty střelce. Takže prostě bylo prostě hotovo. Peníze za žádný. A teď jako co? To bylo prostě úplně neskutečný. Snažila jsem se to zastavit všude, jakože teda jako spousta malých věžiček, to taky nefungovalo, prostě to neustříleli, tak jsem teda zase zkusila jako co nejvíc teda toho stříleče, že jsem si říkala, když jich běhá tolika, tak to zkusím teda přes ty kořeny, že teda to bude první, jako co musím mít, taky mi tam prostě jsem to nestíhala, tak nakonec docela šlo tohle, že jsem postavila toho kouzelníka. Protože sice vlci mají tu imunitu vůči kouzlu, ale ty kostlivci už ne a...
tak nějak... Tímhle tím způsobem tak nějak jsem to dala, no, takže... Ale taky to nebyla žádná slova. Hrozné kolo. Už jsem si říkala, jestli nemám mít i jako jinou, jinýho hrdinu, jako že tady ta běhá tak strašně pomalu, ta než někam doběhla, to taky byla katastrofa. No nakonec to šlo i s ní teda. Tak. Zkuste s tím asi člověk poradí, ale jak se do toho začnou míchat ty vlci, to je hrozný. Potřeboval tady nějaký rychlejší cooldown těch vesničanů, aby se mi tady častěji objevovali, že to je jediná možná záplata tady, která je tady zastavuje. Pak jsem taky přišla teda na to, že není dobrý stát mezi těma dvěma věžema tady dole, ale naopak tady uprostřed, že ono to, ku podivu, to prostě udělá dost. Myslím si, že to bylo hlavně díky tomu, že jsem to nakonec dala, protože jsem jim prostě ustřílela včas asi. To je teda to, v čem to vězalo. Že jsem tam byla tenhle kousek dřív, takže stát tady v tom místě. A je tam dole u toho hřbitova jako předtím. Celý kolo vás to bude provázet, že nebudete mít veškerý finance žádný, ale když už se dostanete do této fáze, tak už by to mělo být jakoby nějak jít. Asi jo, no, bude to tím, že jsem stála asi na blbý místě, když je to pár kroků, protože tady, když vlastně mi se stane, že ještě přesně nějaký proběhne, tak má opravdu tak malinko životu, že ho ten spodní střelec už dorazí potom a už tam člověk nemusí za nima běhat. Co to udělá těch pár centimetrů? Dobrý. To je vždycky takový to, že už bych je potřebovala, ale oni ještě furt ještě nejsou. Tak, fuj, už je to. Hruza ošklivá. Tak, to jsem šťastná, že tohle mám. No a můžeme pokračovat teda ještě v dalším území smrti. Tadyhle v Nekropolisu, dáme si Iron. Ten je zase pro změnu tadyhle lehčí než ten Heroic, aspoň pro mě teda. Můžete stavit pouze hrdiny a trpaslíky, jak můžete si všimnout veleváženě. Takže se tady tak nějak osídlíme. Takhle bych to asi teda lépěji. Tak. Peněz jak želez tady v tom kole zastavřeno. Rádička, no, nadra. Co mě tady teď může hrozit? No, podstatný je, že tady ty budou chodit tyhle ty padlí hrdinové, respektive rytíři, a jestli si vzpomínáte, tak když je zabijete, tak jsou z nich pak ty spektrální hrdinové, nebo rytíři, a ty jsou zase pro změnu citlivý pouze na magii. Takže je dobré je umlátit takhle dřív, než se vám dostanou tamhle dozadu. Abyste je stíhali, no, když tady nemůžete stavět žádný kouzelnický věže. A tam si takhle posprchneme dole, ať to tam neotravuje. Na tu magii jsou sakra citliví a to je hodně dobře, protože bez toho teda nevím, jak bychom to zvládali. Tam teďko nahoře jsem málo platná, takže já budu chvilku tady dalo, ale spíš ty kostlivce rušit. Že tyhle ty rytíři jsou zase pro změnu imunní vůči magii, takže... Až teprve tam bude ten spektrální, tak tam neběhnu.
Když budu mít čím je nahoře teda mlátit, no. No, si myslím, že tyhle ty kostlivci a nekromancerové moc problém udělat nebudou. Tady mám dvě elektriky, takže to by bylo, aby se přesto dostali. Ale tady už by to chtělo na tom zapracovat teda, no. Ale to trošku strchne. Tak. No, na něj ani ta elektrika nefunguje. Když se tohle to stane, tak oni totiž dávají docela hnusný aurány. Takže by bylo vhodné. Ukaž. Takhle, hod si jako pozastavit těma sedlákama, i když oni na něj nemůžou. Ale aspoň ho zastaví. A já pak do nich budu moc střílet s touhletou kouzelnicí, tímhle tím způsobem. Tak. Další dole. A jeden už je sundanej. A pojď zase naši taktiku na tebe. Ať vydržej chvilku. Třeba bychom se střelili tam toho vzadu, jo, tak přesně. Dobrý, to by bychom mělo být. Takových kostlivců bylo. Ještě, že je to tady tak zařízený, že tady ty kosti vedou elektriku. Že bez toho nevím, tak tady máš. Tak, nikdo dalšího už se nehrne, ani nepohrne. Tohle naštěstí bylo všechno. Huj, tak. Bychom měli. Tak se vrhneme rovnou do heroiku. Tady se nakonec nejvíc vyplatilo být hnedka v první linii. Já jsem se původně stavila vždycky až tamhle nakonec, ale to jsem zase jaksi nedávala. Oni tady začnou z těch hrobů hnedka vylejt za kostlivce, ale zase dá naštěstí umlátit těma sedlákama. No a pro větší zábavu ještě do toho samozřejmě se běhají vlci. Tak, ale teď se... To je taky tak, no. Jako první teda se budu snažit dostavit tu elektriku, ať je tu mám, ale zároveň je třeba už myslet dopředu na to, že přijdou ty spektrální rytíři. A je potřeba tady mít kouzelnické osazenstvo. Tyhle ty abdominacion, ty tady taky teda, ty spíš zdržujou než co jiného. Oni zase až takovou škodu bych taky jako neřekla, že by dělali, ale hrozně dlouho se s ním člověk zabývá. Máme jenom jeden jediný živutek a nemůžeme ho dát v šanc. Tak ještě tady do toho začnou líst limbici, aby tady náhodou toho nebylo málo. Nicméně to docela
to docela jde, když se to takhle tady ještě se nahážou ty sedláci. Tak to celkem zvládají. Proto toho horního prosím. Tak. Dobrý. No, ještě radši jednoho takhle, oni se, ona jich sem pak bude chodit ještě hodně. Taky další důvod, proč mít tam tu elektriku hnedka vpředu je, že začnou chodit i ty padlí rytíři. A to fakt byste už nedali asi, kdybyste je nerozmlátili na ty duchy dřív, než dojdou sem. Tak, takhle vás tady... Teď by to chtělo na ně hodit, no. To je blbé, ale tak oni to, ty věže to docela jako sundavej. Zaplat pambu, ale stejně by to jako chtělo. Dobrý. No, tamhle už jdou ty rytíři. Už to tam do nich mydlí ta elektrika, naštěstí. On tady furt tak jako někde v koutku myslí, jako že bych tady nejradši kvůli těm kostlicům nahoře postavila ty kořeny, ale já to prostě nestíhám stavit. Já jsem ráda, když tady stihnu trošku posílit ty rytíře, aby mi taky něco vydrželi. A zároveň ještě hlídat dvě díry a to prostě jako fakt člověk neví, kam koukat dřív. Tipni, musíme z tebe vymlátit duši, nedá se nic dělat. Tak, vidíš, že to je dobrý. A tam nahoře zase chybí nějaká hlídka. Nekromanti, tak to tam takhle rozsadíme. Nekromanti to zrovna minulo, ale... Ale ne, ještě stojí na tom. Aha, tak je to dobrý. Takže třetí kolo. Taková hromada tam zase jí hrne. Aspoň, že dole je klid zatím. Ještě by to chtělo 10 zlatých, abych mohla ty rytíře trošku. Taky z těch poslisů je taky prd. Peníze žádný. No, tak to teď se, jakoby se nic nestalo, snad ani skoro. Tak aspoň takhle. Jo, tohle bychom měli ustřílet. Nekromanceři a zase tyhle ty. 7 jich bude. Kolik toho máš ještě? Ještě celá to jde, ale... Já myslím, že bych už to celá potřebovala dolů. Tak já vám tam dáme ještě tyhle ty. A... Takhle to tady uděláme. Tady chce pozbuzovat ježičky. Vůbec nejlepší pozbuzení. Tak, super. Další nekromant jede. Tři rytíři, nebo kolik tam bude nahoře. Tamhle jdou dva. Tady jdou tři, jo. Tak to by se snad dalo. Bude muset. Bude muset se to zvládnout nějak. Už
to nechce dělat znovu to kolo. Už to taky dělám na, nevím, na pokolikátý. Ne, no, tam ta elektrika, ona totiž je totiž dolů, ona vůbec nejde po těch kostlivcích nahoře, no, tak to pak bude ten problém. No. Tak kam? Kam s tím? Nikam asi nakonec. No to asi možná zvládne i bez toho ohnínku. Nakonec. Ty jsou úplně mrtví, ty nekromantéři. Kdyby dostali jednou takhle, od toho. Aspoň jednoho teda. Jo, tak teď mi tady vyběhli ještě ze spoda. Nezvíci. Tak, jo, ještě vlci do toho, to jsou takový mrtví. Tuhle tu chvíli si vzpomínám, že už to taky vypadalo jako, že docela OK a najednou mi vylezli zombíci hnedka tadyhle úplně u východu a do toho ještě vlci. A to jsem zase nestihla. Teď už tím počítám. Takže žádný takový. Ta se tady nalítá, ta hrdinka teda. Musí být úplně všude přítomná. Ne, nikam. Na to nehraju. Tak. Vy. Tak jsme to umlátili, musíte tam podpořit. Co ty vlci tam dole? Dobře to tam. Nemám ty vlky ráda, běhají hrozně rychle a tak je nestíhám umlátit. Tak, mě. Pustíme si na sebe šesté kolo. A co tenhle ten gebne? Zhyň. Obludo. Tak, elektrika je naplno. Tamhle to trošku... No, takže ti proti těm nekromantům opravdu nejsou moc platný, no. Tak to bylo takhle. No, to by docela bylo dobrý, že jsme si docela, jako bych řekla, docela ušetřili hodně kostlivců teda nahoře. Tak. Myslím si, že kouzelníci jsou tady taky dobře nastavený. Můžou další ještě. To teď kašli, teď se tady budou starat dole o ty spektrály, ale oni fakt docela pěkně umírají pod těma kouzelníkama. Když tak to pak vykropíme tamhle nahoře, až se mi nabije oheň. Bylo taky kolo teda tohle. Ošklivé. Tak a máme to tam. Šup. Křídílka. Tak jo, takže další dva challenge. V dalších dvou kolech hotový.